Nejrychleji se rozvíjející olympijský sport je ženský fotbal. Ten má v Brně velkou základnu. Třeba v klubu SK Líšeň, kam přešly děvčata ze zbrojovky Brno z dospělého, ale i mládežnického týmu. Starší žačky jsme zachytili s naší kamerou na turnaji v Nezamyslicích. Holky zde změřily síly s domácím žákovským týmem a kluby z okolí. A jak dopadly? Hodně se povedl. Hráli jsme s kvalitníma soupeřema a nenechali jsme se rozhodit. A to bylo důležité. Podobně spokojené bylo po turnaji i vedení týmu. Turnaj se jim povedl, bereme tady ty zimní turnaje spíš jako takovou přípravu a zpestření tréninkového procesu, takže trošku s nadsázkou, ale dneska teda 100%, 4 výhry. Sny se mají plnit. A co když chce nějaká holka hrát fotbal, jak začít? Ať se přijdu podívat na některý z tréninků, které máme na TCMku, teď teda bude pauza do konce roku, takže od ledna potom v pondělí ve čtvrtek si můžou přijít podívat, zatrénovat. Marko, neboj! Samozřejmě pokud mají zkušenosti, je to pro ně výhoda, pokud ne, tak se na ně podíváme, vyzkouší si zatrénovat, jak uvidíme, jak je to bude bavit a jak jim se bude líbit trénink a domluvíme se, jak dál. Tak co holky, zkusíte hrát fotbal?